Tak další, ale jsou jako takový. No trošku rozepínat. Přesně. Svítí to červeně? Tady něco svítí červeně? A jo, to dobrý. Zkus teda nějak, aby to bylo víc odhalený teda. Kdyby jsme jakoby, ale nějak to sundavej nebo něco jako. A super, hele, super. Hezky, výborný. To se fakt něco hejbe. Čau lidi, zdravím z focení. Dlouho jsme se neviděli. Fakt jsem strašně dlouho nefotil, ale jsem rád, že už je to tady. A teď přijde zase plný den focení a natáčení. Jsem v lese, protože jsme si tady sehnali, půjčili takovou fakt krásnou chatičku v takové chatové osadě. Takže výběr oblečení, jo? Tak jdem na to, pojď. Počkej, ale tak já to dám to odsek. Tohle krátký chceme. To chceme. To je super. Já jsem to radši dvakrát. Skvělý. Říkali jsme hodně šatů, tak jsem vzala od velkých i mini. To mě zajímá. Ty jsou takový jako do té přírody, si myslím, dobrý. To je moc s člověčem. Přijde mi to akorát, ale moc výrazný barevně. Takže všechny výrazný barevně, super. A tyhle jsou podle mě úplně lepší nakonec. Jo. Jo, taky takhle. Další, ale jsou jako takový. No trošku rozepínací. Přesně. Okay. První věc, co budeme fotit, je tady na šňůře prádlo, jak Eliška bude hezky věšet prádlo, ne takhle v mikině samozřejmě. Začneme vlastně jakoby normálně, budeš věšet, co nás dál napadne. Budu brát jakoby detaily a tak dále. Tak budeš hodně zvedat hlavu vysoko, přijde tam. Tak možná i tam jakoby do slunce. Já si vybač krydy, protože mám přesně vysvět. Vlasy jakoby dopředu nějak, na jednu stranu. Put. No a tam zkus jakoby sklad tady. Takhle, tam. Okay, vydrž takhle, já se vezmu nějaký detail. Svítí to červeně? Tady něco svítí červeně? A jo, plikám. Dobrý. Tak to je snad ono. Pak to zkusíme v obráceně, ale zkusíme určitě i takhle variantu, že budeš posvětlé. Ale furt tlač tu bradu, totál. No, tak posvětle asi malinko. Ne, posvětle ne, pojď proti světlo. Jo, tak to je boží. Tak a věž, můžeš nebo takhle klidně stůj, hele, to je krásný. No a teď věž, pojď věšet. Skvělý, super. Zkus teda nějak, aby to bylo víc odhalený teda. Že bychom jakoby, ale nějak to sundavej nebo něco jako pomalu. Říkám, kdyby se líbil, kdybych ještě byl takhle furt schovaný, to je takový voyeurismus. A nekoukej na mě vůbec, furt je to o tom věšení těch věcí. No, to by dávalo smysl vlastně. No, super. Tak jenom prostě se hejbej. Zkus jakoby doprava mířit tím zadkem víc. Ne, na druhou. Trošku míň. No, vydrž takhle. Tak slunce je, nebo není? A musím říct, že jsem fakt nadšenej, to zase to klaplo, prostě krásná lokace, skvělá holka. Fakt super, fakt paráda, takže pokračujeme dál, to ještě nás čeká jako hodně focení a snad vychytáme i zlatou hodinku. Klidně trošku víc dekolt tam udělej. Aha.
No, krásný. Koliky tam spíš? No, hybej se. Super. Tak pojď ještě do toho lehu, pojď se ještě lehnout nějak. A super, hele, super. Kalhotky, výborný. No. Tam blíž k tobě. Ještě pojď. No, to je ono, to je ono, skvělý. Hola, hola. Přešli jsme na další lokaci, zkusíme něco tady. Hele, tam něco je, nějaký zvíře. A to nevadí. Zkusíme. Tam se fakt něco hejbe. Zkusíme tady v tom obilí něco málo. Že by to, jak to sluníčko jde hezky takhle ze zadu, nasvítí nám to obilí, takže nějaký daylightový fotky v šatech. Ne, fakt běž jenom kousíček, opravdu, ať to teda nezničíme. Rozpůl ty vlasy, jedny dopředu, druhý dozadu. A zase ten zadek vem, jo. No, drž takhle, drž, nech nic nedělej. Je to fakt skvělý. Ještě portrétek, obě vlasy, všechny vlasy sem. Koukej dolů. Já zkusím ty prsa zmáčnout nějak. Takhle. No. Tak, pojďme ještě teda znova bokem ke mně. Druhým, a bude tam zadek. Aha, super. Trošku na mě víc ten zadek ještě, nebo úplně celkově zadková fotka. No, můžeš a přes rameno jakoby koukat na mě, přes tak. Ještě pojď takhle víc doleva. Dobrý. Super, vydrž. Trošku natoč se na druhou stranu. Jo. Dobrý. Máme hotovo. Stihli jsme toho dneska fakt hodně. Asi tyjo, rekordně. Věci do kalendáře, polaroidy, věci na Patreon, věci na Instagram. Vyšlo nám světlo, vyšlo nám počasí, chata byla skvělá, ta série je fakt úplně prostě na vás dejchne, taková ta nostalgie chaty. No, takže hotovo. Takže věci bez cenzury a další video najdete na Patreonu, nějaký věci na Instagramu, hlavně fotky bez cenzury na Patreonu a díky za podporu, těším se na další focení.